Toto-tobre hope Honzovi, si dám zase něco po jedním. Vychytrý Honze, ale byl já si, že to bude první pohádka, co jsme kdy udělali. Teď jsme na vzpomínkovým 45-letým vystoupení. Ale ty máš lepší paměti, kdo víš. První pohádka, co jsme udělali, tady pro kluky holčičky, už byl Janiště. No, tak to vidíte, no. To jsem ani já viděl. A jaká se ti nejvíc líbila, jo, když jsme mají? No, jaká? Já jsem viděl. No teď se nějaký sex shop, jak se to vidíte. A víš, co to bylo? Protože byla mrtvá. No, to je klid. Přátelé, jak jsem říkal, hloupé hoce za náma, dáme si něco o chytrý hoce, která dělá mrtvou. Je to pohádka, která se jmenuje Šíková. I'm gonna make you mine.
Spuští!